Ahoj, zdraví vás Mama Bet. Vítám vás u mého nového dalšího videa a bude to prank zase na Dominika, protože já vařím hovězí guláš, dělám a koupila jsem v Lidlu tady to Blue Eye a to má být extra hot, extra pálivý. A i tady to máte napsaný. A já mu dám ochutnat, protože já jsem pila teď energy drink a já vždycky, když piju něco sladkého, tak necítím, jestli ta chuť je taková, jaká má být. Takže já dám na lžičku ten sos a dám mu ochutnat, jakoby, jestli to je dost slaný. Počkejte, já to ukážu. Počkejte minutku. Tady nabere ten sos. Počkejte, vydržte minutku. Počkejte. Tak, mám to tady připravený. Podívejte. A jdeme na to. Dominiku! Lálo! Pojď sem. Prosím tě, já jsem zase jedla, která pila ten energy drink, můžeš to ochutnat, jestli je to dost slaný. Co to je kámoška? No tohle, ten hovězí guláš. Prank! Oh! Dominiku, dobrý! Domi! To je šata. Dominiku! Moje uši! Dominiku! Co to dělá? Nic! To jsem udělala ten guláš tak pálivej. Dominiku! Co ti je ale... Moje uši! Ne, fakt! Tak si dej mlíko! Moje uši! Ty pičo! Domi... Co, dobrý? Moje uši! Počkej, to fakt, jo? A my to moc... Ne, to nemůže být tak hrozný. Fakt to tak pálí, Domi. Ne, fakt, Dominiku. Domi. Ne, fakt to tak pálí, jo? Ježiš, lidi, tak já to... Tak já to vypínám. Tak konečně jsem mi aspoň nějaký prank povedl, dobrý. Tak se mějte. Já jsem to ještě zapla, protože jeho prý bolej pisky, jako birty. Moje srdce. Ne, fakt. Dominiku. A já bolí srdce, bo. Ne, fakt to tak pálí, jo. Ej, tak to je hrůza. Já už dýchat. Ty máš červený stůj. Co? Ty uši. Já moc pálej. Jak to, že tě pálej uši? To si děláš srandu. Moje srdce. Hej, z čeho tě pálej uši? No nic, lidi, já hodu nějak to, aby ho to nebolelo. To jsem asi posrala, ne? Tak se zatím mějte. Pulling up, you know I'm swerving. Bad bitch, but you know I'm curving. Run it up like a nigga earning. Got a check, now I'm